Dostala se ke mně informace, že mě znovu Vítek zmínil ve videu s bráchou, nebo respektive jeho brácha mě tam zmínil. A pokud si nepamatujete, tak posledně, když Vítek se svým bráchou dělal video, kde hodnotili český youtubery, tak jeho brácha mě dal na S-tier, na tu nejlepší příčku, byl jsem nejlepší youtuber na celém listu, čímž jsem nesmírně poctěn, že pojďme se podívat, zda jsem zklamal, anebo se pořád držím nahoře. Kdo je tvůj neoblíbenější youtuber? A. Proč to tak nejsi soukromý tohle video? Tohle nikdo neměl vůbec šanci někdy vidět. Co děláš, bratře? Proč jsi na počítači? Já tady hledám starý videa. A proč jsi jako na telefonu? Je rozbitej. Kolikátej telefon si třeba rozbil za poslední rok? Šestej. Co ty máš? Kámo, jak se lidem podaří rozbít telefon? Já vím, že tohle bude nějaký velmi špatný foreshadowing, kdy při tom, co jsem se za posledních 10 let nerozbil telefon, tak jsem třeba příští týden rozbije, jsem s ním smířený. Ale já svůj předešlý telefon jsem měl 4 roky. Za celou dobu mi ani nepraskl displej. Nic. A úplně jsem se o něj krásně staral. Tady tenhle telefon je novej, takže to jako není fair porovnání, ale taky je prostě fresh. Možná jsem s ním teďka bouchnul o monitor, ale to je jenom velké možná. Ale jak se ti prostě podaří rozbít celý mobil? Paše, co? Já bych chtěl říct, že můj bratr je specialista na rozbíjení telefonu. Máš ho tady někde? Ukaž to. To je tvůj telefon, jo, teďka. To jako nefunguje? Ty tě jen prasklej. Co jsi s ním dělal? Spal mi na okraj postel. A kde máš vůbec ten, co jsem ti dával, když jsi takový ten nerozbitnej? To je mi zničil kamarád. On zkoušel na rozbitnost. Tak nebyl nerozbitnej, byl to clickbait. A jak, jako že ti ho hodil vozem, jako vo skálu, nebo jako z helikoptéry spadnu, nebo jak ti ho mohl rozbít? A mě bouchnul tělákem a mě vylítl z ruky a spadl na displej a rozbil se. Byl telefon třeba za 15 000. Za 10. Sorry. Od toho tady samozřejmě dneska nejsme. Dneska jsme od toho, aby jsme se společně s bratrem, jakož to už dva velký chlapy, že jo? Když jsem byla malá, tak jsem s tím házela na zahradě a hodila jsem ho do plotu a nedal to. To je, já ještě když jsem byl u rodičů, tak jsem měl takovou skříň, do které jsem si vždycky kopnul, když jsem byl nasranej, ona to vždycky snesla. A jednoho dne jsem byl fakt jako z něčeho nasranej, tak jsem do té skříně kopl, prokopnul jsem jí a od té doby nejde otevřít. Jo. Nevyspělý kluce. Ne, dva vyspělí alfa samci muži, alfa riz... Skibidáci. Alfa skibidáci rizleři prostě se šli podívat na naše první videa, který jsme spolu dělali. A víš, z jakého roku jsou? 2018. Správně. Bratře, ty jsi nedal hrávat mikrofon, to je tvoje chyba, ty jsi youtuber. No nic, dobrý, odteď máte mikrofon, omlouvám se, dobře. Tak hele, tyhle si první miniatury, to je hrozný. Tej vole, to je klasický YouTube 5 let zpátky. No i když, možná je to outdated na tu dobu. Je to určitě outdated. To vidět, to je strašný. To je fajn. No, to máš pravdu. Nejšílenější prank na bráchu. To má 106 tisíc, 106 tisíc zhlédnutí. Ty si videa máš jenom 1000 zhlédnutí, koukaj, já jsem neměl vůbec žádný zhlédnutí. Pak najednou já. Ty jsi přišel, ale má jsi jako řekl, že... Uživím to tady. Přesně, no. Další šílený prank na bráchu, já jsem tě jenom prankoval. Tohle video má 606 tisíc zhlédnutí. What the fuck? Čeda, proč můj prehistorický vlog s bráchou, který jsem dělal 7 let zpátky, tak neměl téměř žádné dosahy. Proč? Co to jako je? Vysvětlení? Tam to jako nefungovalo. Koukej, normálně. Musím ho najít. Už se blíží, cítím to. It's coming. Už ho mám. Ne, mě se to zmenšilo, kam mi to scrollnulo. Tady, koukej. Koukej na tu náhledovku. Video s bráchou. Přes bráchu je tam velký otazník, aby tě to nabejtilo. 2400 zhlédnutí. Komašedu. Ahoj, moje jméno je Bigge. Možná je dobře, že to má tak málo zhlédnutí, je to dobře. Hodně. Hodně. Tohle video má 2 minuty 43, jo, a je to prank na bratra, oficiálně první video, co jsem s bráchou udělal. Já jsem si založil kanál nějak jako 2018 v létě, takže tohle to je třeba půl roku potom, co jsem začal natáčet. Do iPhone 5S ještě. Jo, ten jsem měl po tobě. No a rozbil ho? No asi po 8 měsících, tak. Proč si všichni... Kámo, ty děti si vůbec neváží nových technologií a darů. To je neuvěřitelné. Ty telefony rozbil! Minecraft a tam začala problikávat obrazovka. Tohle jsou už jenom muzejní výstavní kus? To už jen tak nikdo nemá 5S-ko. Mýho bratra udavení. To je pravda. Životě nikdo neviděl. Ty zoomy jsou výborný. Proč mám jiný ponožky? Tohle ponožky mám doteď možná i. Ta kvalita na 5S je celkem dobrá. Jo, jakože hele, pohodě ne, jako kamera. Co to bylo za Kolik ti bylo tady? Stejný, 7. To už byl velký chlap. Koukej, jak jsi byl dřív drsnej, koukej teď na sebe. Tangled. Tak asi přijdem jindy.
O několik dlouhých hodin později, kámo, to byl edit. Co se stalo teď dál, prosím. A proto mám furt stejný oblečení. Máš stejný oblečení? Co? Počkej, to nemáš stejný oblečení, když tě je, kolik tě je, 11? Proto mám furt jako stejnou zbraň vedle sebe, proto mám furt stejnou jako čep. Jo, takhle jako ve videu. Já taky každý stream nosím černý trička. Až na tenhle. Teď nosíš furt to stejný oblečení. Ne, teď máš jaký oblečení, ukáž? Vitekshop.cz a nikdy ho nesundávajte za sebe, jo, ten merch. Díky. Ale se ho budete používat víc. Chat brzy bude nový Nejsem milionář merch, actually, teď mi došlo. Do začátku prosince, myslím, že by se to mělo. Tak tři nějak, jako doporučuji ho už vyprat. Co? Ne, to je antismrdící merch, fakt. Jsi tak, tady si zpíváš. To na sebe taky antismrdící oblečení. Ty jsi furt auťák. To je pravda. Pozor, nová doba, ty už jsi skibiďák. Dobře, takže tady ti kradu Lego. Ježišmarja, mě bolí hlava z toho videa. Dobrý. Štělka byla celkem ne. Můžeme to dát pryč, prosím, jdeme na další. Ještě ale když budeme pokračovat, tak tady mám jednu fakt velkou exkluzivitku, který mi poslal SteelSeries, což kdo už ví, tak je můj dlouhodobý partner. What? Upsí, jsem to ještě neviděl, jenom vím, že to je SteelSeries. Čet, měl bych upgradeovat své periferie, co tady mám? Je tady ta klávesnice v dobrém stavu? Proč je tak zaprášená, k***a? Čili já se o ní starám, přísám. Je v dobrým, perfektním stavu, nepotřebuji. Se spolupráci s World of Warcraft. Máme tady takovouhle podložku a takovýhle ještě dvě gumy vlastně, co máte ke sluchátkám. Takže něco mi říká. Sluchátka nechci, co je tam dál? To vypadá skvěle, koukejte na to. Ne, to jsou další sluchátka. Co to? To kolik tam myš má bindu, to je, jo, to je na vovko? Ty vole, kolik to má pindu, tak jo, SteelSeries s Warcraftem? Yes! To je skvělý! S tím, že udělali limitovanou edici a udělali takovýhle skvělý design na myš. Kamo, já jsem si říkal, že jsem drsnej, když moje myš má dvě bindovací tlačítka. Nebo tři vlastně. Tak nic, no. Aerox 9 a ještě tyhle sluchátka Artis Nova 7 Wireless. Za mě všechno vypadá naprosto skvěle. Sami mi napište dolů do komentářů, co si o to myslíte. Já ještě jednou děkuju moc krát SteelSeries za sponzorování dnešního videa a celkově za takovýhle krásný dárek. Odkaz na ně budete mít v popisu videa a my pokračujeme dál. Další prank, to už si viděl. Má 186 tisíc. No dobře, tak pojď. Tady si tenhle sem prank moc dobře pamatuju. A to byl real prank už. Pozor, tady už jsem jako přešel jako z parodie na real prank a tady jsem mu dal prostě zubní pastu do orea. Tak. A pozor, ale pozor, nebyla to dětská zubní pasta, už to byla jako dospělácká zubní pasta, no to bych chtěl říct. Právě, to by byla sladká, abych... No, to by si zdal. Přesně, to by si zdal. Co je? To jsi byl ještě roztomilej, tady mamka už jí vyhlá. Na tom byla zubní pasta. Tak, tady se na to udělal ještě nějaký druhý prank. A to je, podle mě, že... Ty vole, to je docela dobrý. Můj brácha vždycky, když mě jako v uvozovkách vyprankoval, tak mi pěstí dal plnou silou do ramena a potom mě z toho bolelo celý den. To byl jako náš nejvíc wholesome prank. Jsem ti tady vypnul televizi. Nachytal jsem. Pamatuješ si to? Já totiž jo. Já taky. Tak, počkej. Jsem se rozbudil. Hele. To byl můj Co si o tom myslíš? O tomhle samozřejmě jako výstupu. Ale to bylo to vystihu. A ty vůbec nekrinžuješ? Krinžu všechno. No nic, hele, měli bychom se přemístit dál. Já jsem totiž narazil na jedno video, který jsem vůbec nevěděl, že jsme spolu natočili, jo. No tady to je. To je zajímavý, že oni jako mezi sebou, ten generační rozdíl asi, teda generační věkový rozdíl není tak velký, tím, že ještě jako chápou ty... Nový slovíčka, já kdybych svýmu bráchovi řekl no cap, tak nevím, jestli mi bude rozumět. To je soukromý! Proč to video je soukromý? Co to je? Mám to dát veřejný tohle video. Potom co vyjde tohle video, tak se můžete jít podívat na tohle video. Oficiálně dávám ho veřejný. Já nevím, proč je soukromý. Tohle slab je totiž video, který jsem nemohl najít, jo. A je to mladší brácha reaguje na songy youtuberů. A je to úplně to první video, který jsme spolu udělali. Ještě předtím, než jsme udělali spolu ty pranky, jo. Tak počkej. Řekni bráchovi, polož to mango, tak to už vůbec nepovím. To podívej, to ti bylo pět, to je půlka tvého života už za tebou. Já se podíváme s mým bratrem na nějaký songy youtuberů. Co je? Cringe. Správně. Tohle tracka mám doteď. To jako používáš, jo? Když ti bylo pět, tak když je teď 11. Nepoužívám, ale... Jako nevyrost ani po centimetr nebo jak. Aha, jo, takhle, jako ve skříni. Jakože ho nepoužíváš, nechodíš s ním do školy. No, tohle je to reálně. Ty vole, jaký edit, ty magure. Polož to mango, čet, mě se včera Honza ptal, co znamená polož to mango, a já jsem si vymyslel takovou srdku a potom jsme si navzájem vymýšleli, co to vlastně znamená a přišli jsme s takovýma šílenýma
výmyslama, že to, kdyby se někde líknulo, tak nás podle mě zavřou. To, co, co zase jsme vymysleli k tomu, co znamená polož to mango, to je jako... To je úžasný, na to se tak dobře dají trolit lidi, ty si k tomu můžeš vymyslet úplně jakýkoliv lore. A co to teda znamená? Všechno to začalo v Americe v roce 2016, kdy zemřel jeden jistý muž. Vzhledem k tady téhleté smrti, tak bylo nahráno jedno video. A v tom davu někdo zakřičel, polož to mango, ale bylo to v angličtině. A na tomhle videu to extrémně dlouho nebylo líknutý, vůbec někdo si toho nevšiml. A až po teďka v nedávné době, si po několika letech, někdo všiml toho, že v té nahrávce někdo zařval to polož to mango. Což je zároveň důvod, proč všichni k tomu polož to mango mají i ten další mím, ti co ví. Protože to je jenom pro ty, co ví, že při tady téhleté tragické události, tak někdo křičel to polož to mango. A zároveň se potom i odhalilo, že ten člověk, který potom vyšetřoval tady tuhle tu tragickou událost, tak byl CEO největší mangové plantáže v Americe. Ti, co ví. A jaký je zdroj? Zdroj je, že jsem si to k***a vymyslel. To je dobrý intro, to jsem dělal sám. To je mega dobrý intro. Je to směsi. To je prostě, kámo, polož to mango je nejlepší mím, k tomu se můžeš vymyslet jakoukoliv sraď. A je to naprosto perfektní. Chce úplně všeho, co naši youtubeři český vypojí. Co mám fakt říct? Co to japuješ, ty skvělý. A co znamená Stillwater? Stillwater je taktéž napojeno k jedné tragické události. Je to o jedné babičce, která spadla do studny a v té studně utuhla. Nikdo nemohl najít její tělo několik let. A potom, co to tělo po několika letech našli, tak ta voda se ani nehnula. Byla still. A od té doby vznikla legenda o Stillwater. Utunula, nebo umrzla, nebo něco takového. Prostě jsem řekl, že tam utuhla. Jako, to jsi byl ještě cute, to jsem na tobě mohl sbírat lajky a pak se na tobě sbírat zhlednutí. Teď už to vůbec nefunguje, bratře. Co mám jako dělat teďka? Snaž se znova. Celý život čekaná, posměchy a stres. 10.4. Ty vole, to tehdy v frýsku nepoložil mango. Kdo nemůže jak to bude dnes? To vibuješ. To je dobrý song prostě. To pod YouTube scény. Babička se chtěla připravit na winter art. Dost, nech můj hudební vkus na pokoji. To je skvělý. No, ty jsi to taky pochválil! Ty jsi to taky pochválil! Tak co tady měníš názory po půl tvýho života? Koukej na to, poslouchej se. Tak co si na to myslíš? Čet, změnit názor po 7 letech, je to pokrytecké názory? Super skvělý. Super skvělý! Teď už to není super skvělý? To je příšerný, já jsem totiž v té době ještě poslouchal ani písničky. No? Maximálně na Dčku. No koukej, jak jsi na to tancoval. Další song, který jsem vybral, bratře, který se jmenuje Love Potion. Fakt, hnusem. To ještě nezačalo hrát. Ty jsi ho vyhejtil, vaďáka. Co ty na to říkáš? Dneska popím love. Jak chodí? To je vole, brácha, bejst. Co si o tom myslíš teď? Úplně stejný hudební vkus. Divný, jo? A co teď posloucháš? Nic. Tobě nehraje jako hudba prostě v uších. Mě tam hraje motivace. Jako Andrew Tate, nebo to? No jako... tak to zahodí, jasný. Ty jako posloucháš 12 tak Andrew Tate, tak? Co třeba posloucháš? Ty vole, to je kukt, če? Jsme reálně kukt. Peníze mi tam hrajou. Je 11? Jaký peníze? Kolik máš tam ještě? 300 korun. Tak to je dobrý. Takže už jako máš ten business mindset prostě a... 6 firm za 3 roky, no. No, 6 firm za 3 roky. Ty vole, tahle mladá generace. Já přemýšlím, jaký jako inside joky nebo věci na internetu jsem vnímal já, tyjo, když mi bylo 11. To je nějak napřed, tyjo. Takže jako Karku je pro tebe lepší, jo? A divný, jak tam skáče a čuje a duziky. Všimni si jedný věci. Ty jsi byl předtím mega výřečnej. Co se s tebou stalo? Hey. Proč už nejsi tak výřečnej? Protože jsem mega japoval. No a tak japuj znova. Lidi na YouTube to mají rádi, když japuješ. A jdeme, jo? 4 gramy marihuany my vidíme, takže moje ruky vonia. No tak co na to řekneš? Skvělý. Skvělý. WTF? No a teď není? Příšerný. Co? Ty máš 6 kanálů za 3 roky, to je ti podobné, ano? To je pík, já jsem v té době nerozuměl tomu textu, já jsem...
Ty vypadá, že nevnímáš okolí ani teraz. Moc vtipný. Dobrá, Lena. A ty tomu rozumíš, že tě je 11? Jo. My zrčeme dál. A musíš jakoby nějak víc. Pojď, řekni mi, co se ti na tom třeba líbí na tom songu. Jak ten kluk tam skáče do kolejí. Co? Jak tam kluk skáče do kolejí, to se ti tam líbí třeba tam videu? To tak hodně vidět, viď? Nic, hele, dobrý, jdeme na další video. Já, když tohle video vidím. Kámo, nevím, to jako kvůli tomu většinou má RegioJet zpoždění, to jako není něco, z čeho bys měl mít radost. Tak já ho dám radši zase znova soukromí. Proč to má zase už další zhlédnutí? Já to potřebuji rychle soukromí, nikdo ho neuvidí, ne. Rozmyslel jsem si to, ne. Je to strašný. Dobrý, rychle soukromí. Ne. To bylo těstý. Brother Tag, to jsme někdy dělali. Proč to je takový soukromý tohle video? Co? Tohle nikdo neměl vůbec šanci někdy vidět. Já vůbec nevím, že jsme něco takového točili. Jo, tak to ale dobrá výzdoba, viď, vzadu. Dobrý bowler, tam sedím. Sedíš už stejně, ukáž? Dobrý, dobrý. Ty vole, ještě jak tam má ty auta na tom pyžamu. Dneska tu mám další video s brákou. Proč to audio popožděný? Tak vidět, že se ještě editovat neuměl. On to já to neumím doteď. Já mám editora. Já edituju líp jak ty. Co? Jako kde? Přes KitKat. Přes KitKat? KitKat. Jakže? KapKat? KapKat? KotKat? No. KitKat. Takže jestli na to kouká KitKat nějaká spolupráce, tak se ozvěda. No, správně. Tak jdeme na první otázku. Kdo se chová nejvíc vyspěle? Já myslím, jakoby, že to je úplně jasný, že jo? Protože samozřejmě, že můj bratr. Já už chápu, proč to video je soukromý. To je strašný. Já letíš příšerně sedetovaný. No, ne, dobře, máš pravdu. Ty vole, to je grindset. To je jako úplně masterpiece editu, jako to jsem kdy viděl, ale doteď mám stejný mikrofon. Jenom teďka na to mám takovýhle jakoby... Nesundávaj to, to ne, už nenadáš. Kdo je větší burgeráš? Kdo tam má furt roztahaný Lego v tom česu, tak? Já tady mám, vidíte, já tady mám dokonce i vánoční výzdobu, jak si dávám samozřejmě práci na úklid. Vítek. No. Může mít prosím na další video, já nedokážu dokoukat dneska ani jedno video. Tak já chci vidět závěr. Do 18 hodin nekonečno 200 000 lajků prosím a my se s váma loučíme. U bratru už mi utíká, tak se mějte a zatím zarec. Dobrý outro. Jak bys to zhodnotil editorsky, jako ty když jsi takový ten editor, už na plný úvazek, prostě edituješ v KapKatu. 7,5. To je dobrý, to jsem čekal dál, no tak ale kde to bylo tady? Teď už to asi úplně nemůžu pousnout, co? Jdeme zase od nejstaršího, jdeme hledat další poklady. Mladší brácha reaguje. Já mám pocit, že za chvilku tam budu já. Na své oblíbené youtubery. Tak, to je video. Máš 639 000 zhlédnutí. To by zrovna včera vyskočilo na YouTube. Co? No dobrý, tak jdem na to. No, čekni. Kde jsi máš zuby? Kde máš zuby, ukáž? Už jsi dorostly? Jo, dobrý. Jak fyzi, taky. No. Oblíbenější youtuber? Chat. Když Vítkově bráchovi chybí zuby, tak je to cute, ale když chybí Fregamerovi, tak je zvláštní. To je podle mě jako docela dvojí metr. Nejoblíbenější youtuber? Já. No a kdo je teď tvůj nejoblíbenější youtuber? Bigge. Co? Kdo? Yes! Pořád se držím, boys. Pořád se držím, let's go! Kvalitní content se pozná. Kdo je tvůj nejoblíbenější youtuber? Bigge! Ty jsi na druhém. Já to jebu kou... Běž. Správně. Přesně tak. Běž. Končí. Nic. Však to je moje reakční močál. Cože, Vítku, já dělám to společně natáčení, pěkně s***u. Když jsem pro tebe reakční c***a. Ale má pravdu. Dívej na dokumentární videa. Ať se jste vnešel jenom reakce, bo ať těm dokumentu nerozumí. Běž, zavři. Kvalitní videjko, velmi kvalitní. Dávám like. Legenda praví, že Big je navštíví tohle video. Legenda má pravdu. No prosto perfektní. On myslel Big E's Diddy Party. Nebyl žádný Big E na Diddy Party. Vypadáš jak bezďák? Přesně mi to spamová. Přesně... Ha?